Tak a je tu zase výstava. Letos se posunula až na polovinu května, ale stejně to s počasím nevypadá dobře. Ani předpověď, ani dnešní stav nesvědčí tomu, že by mělo být nějak moc hezky. Tady se udělalo při první brigádě rozpráce, vykácely se nějaké vzrostlé dřeviny na žádost majitele pozemku. Takže s tímto rohem by se ještě něco mělo udělat, ale to už se asi těžko stihne. Na brigádě je tu dost málo lidí. Uvidíme, jestli někdo ještě se objeví. Trávník letos poprvé zažívá sekání. Maruška vstala z postele a z posledních sil dává dohromady nástěnku. Blanka jí pomáhá. Tady se staví bouda u vstupu. Helena čistí růžičky. Že to vůbec nejde s kořenem. Horolezec Eva. No, hezky. Skalkolezec. Tak jak pak se daří letos našim regál mistrům? Snad jo, snad to dají dohromady. Že jo? Tady už se něco začíná pomalinku dít. Ale práce ještě s ním bude moc a moc. Tak tady Honza přebírá exponáty, kleče, přejímka zboží. Zatím se zdá, že toho bude letos celkem dost. Vstup na výstaviště. Tak tady máme ještě jeden poutač v čele na balkoně muzea. Tonda hodnotí exponáty. Tadyhle vzniká expozice nějakých zřejmě stínomylných. Primule, funky, možná nějaký roďáček. A tohle je Dan v akci. Takže Danova mísa je hotová i s jezerem. Žáby tam ještě nejsou. No a takhle vypadá letošní osázení. Malinký kosatečky, Veronika a jehličnánky tady jsou. Tady krásná červená dalosperma. Tady je dračík. Už jsme koukali. Je ten roďáček s těmi zvonečky krásný. Tak vypadá pohled zezadu celkový. No, je to zdařilý. Tady máme zase sukulenty. Doufejme, že nenastydnou. Nehlásejí moc příznivý počasí. Krásně rozkvetlý roďáček. Taky pěkná kompozice s tou borovicí. Sbírka čarodějníků. Tady se dodělává ta stěnná partie. Mísy ještě čekají na umístění. Tak tady ještě je směs různých skleníček. Tady dokonce je fiteuma, škoda, že ještě nekvete. A tohle je krásná nebo barevná letodora. A sbírka netřesků různých barev a velikostí.
listnáče, myslím, že skoro všechny to jsou javory. Tak a to už je výstaviště těsně ráno před výstavou. Dneska je žofie, takže holka plní to, co má v pracovním popisu. A ještě celkový pohled. A na nástěnce letos máme průřez tou naší činností od doby, kdy byl klub založen a je mu už 40 let. Takže staré černobílé fotky a je to tu všecko až po současnost. První návštěvníci z Deštníky. Tak tentokrát se výstavní komisi nejvíce líbily tyto exponáty. Je to sbírka funkií. To je od jednoho pěstitele? Nebo ano, je to... to je přítel Surovec. Aha, přítel Surovec. Tak to je cena Primula. klubu Primola. Ano. Pak tady máme oceněný exponát. Je Primula japonika a je to Přítele Bureše. přítele Bureše. Tak, a povídej dál. Pak je oceněný jeden čarověník, přítele Lišky. Další čarověník, přítelkyně Musilové. A jeden exponát přítele Trojana. Oceněný exponát přítele Slatinky, bonzáový lesík. To javory, viď? Javory, Javorový ano. lesík. Bonzaj přítele Slatinky, zadrátovaný modřín. Sukulentní bonzaj je přítelkyně Horešové. Tak a přítel Surovec Přítel Surovec tady má skalničku, veceskou skalničku Lithofora diffusa. No, na tou se to zastavovalo hodně lidí, to je nádherné. No, nádherně červeně kvetoucí levizie přítele Valenty. Vzácný rhododendron přítele Slatinky, Myrtiloides, nádherně kvetoucí. Oceněná mísa přítele Lišky, vytvořená ze skamenělého dřeva. Oceněná mísa přítele Slatinky, travertin, posázený miniaturní skalničkama. Oceněný exponát přítele Surovce, nádherný acer, neboli javor, Šíno Buga Oka. Vzácná a milá návštěva. Jak bych se přišel na nás podívat, máme z toho radost. Výstavu shlédlo 494 návštěvníků. Z výpěstků nabídnutých k prodeji jich bylo zakoupeno 47%. Po odečtu režijních výloh organizaci přinesla čistý zisk 12 882 korun. Vzhledem k tomu, že ve stejném termínu probíhaly městské slavnosti, je možno považovat tento výsledek za dobrý. Je pátek 23. května a jedeme na třídenní zájezd na Jižní Moravu. Takže po kroužení Tišnovém jsme konečně na místě. Pan Doležal nás tady čekal, mával, takže jsme zastavili konečně tam, kde jsme měli. Tak to je zahrádka pana Doležala. Jeden hezký detail. Zahrádka je stará asi 10 let. Předtím bydlel pan Doležal v Brně. Věnuje se hlavně cibulovinám. Tak pravá část zahrádky patří Tchánovi, který se věnuje hlavně zelenině. A levá část od chodníku je pana inženýra nebo doktora Doležala. Tady má skalku. Protože oni ty Japoníky, oni mají nádherný květy. Ale musí mít spodek hodně, až mokrý. Ale máte tady, co odpětí.
No, to je ten, hele, to je to. To je břidla nějaká tohleto, taková divná. Štěrbinovou, Ale ta Astra je břidlisovou krásná. skal. A tady Mikulášovice. Jestli by tam ten strom, to je jasný, nebo to tam něco. Koryta. Tady kvete nějaký strom, to nevíme, co to je, to zjistíme. V pozadí kostel. Tady bydlí ten tchán, na druhé straně doktor. Jo, tak ten strom už to začíná být jasný. Je to nějaký... No vidím, že to je klematis a že se šplhá... Po hrušce se šplhá. Podle staré hrušky. Tak to dělá krásnou korunu, to vypadá moc hezky. No, tady mražárnička. Televizie, netřesky. To je hezky uspořádaná zahrádka. Řeknu ti, s těma kamenama se tady musím nadřít, ale. Tak tady visí obrovské trsy. Tyranci, to je nádhera. Kolik? 20 let stará, ale to je trs. No a takový tam máme tento druh. No, takže on to ponoří celý do vody přes noc, pak to nechá okapat, tak to je paráda. Tady mají polostín, po 2 stádií a tady je udělaná bažina. Knoty je vedena voda z nějakých nádrží ze spoda. Tady jsou primulky a dobře se jim tady daří. Jedno z několika korytek. Naše banda. Ona si ještě má synonymum nějaký. To je to stejný, akorát, že to má růžový poupata, ale otevře se bílej. Jo, takhle. Ale ten je překrásný, já ho tady úplně obdivuji. Nic tam nemá. Je, počkej, já ti uteču, tam není stín. Ne, není tam stín. To je šalvěj. Bubí jaká. Jo, jasně. Na to šlápnete 8. Další partie s kosaci, denivkami. Tam to je třemdava, to vzadu, co vidím? A myslím, že ano. Tohle? No. Tady je ten trsí třemdavý, to se mi moc líbí. Tady se taky na pálavě a to je krásný urostlý trs. Ten svah je podepřený zíťkou z prefabrikátu a za ním pak je ta mražárnička. To je hezká barevná kombinace toho zlatého jilmu a červeného třišťánu. Tak nedají jinak, naše osvědčená dvojice se opět musí nechat natočit. Dělají chytrý, no. Tak už se dopracovali k mražárničce a vybírají. Ty vysoké česneky už jsou taky v plném květu. Ve fialovém provedení a tady v bílém. Ty už dokvétají. Tady ten záběr se pak možná vystřihne, ale je to zajímavý. Myslím, že to je tady zrovna. Tady už mají kvete. A starý po ty krpály, to mají tam všude. Ty macešky jsou úplně nádherné. Ježiš, co to je?
To je, hele, Mirko, to jsi zlikvidovala. Dejte bo... Poskojili Leníček. To je bobek. No, to je... Ne, voní. Šuslí kontejner. Chvilka odpočinku. Teda, až jsem salek. Hezky, využitý každý místečko. Se mi nelíbí, no. Tak to není jeho, tak to není nevadí. jeho, se nedělá. No, je to tady. Polední pauza. V Žižnově. Tady do ten cykl, ani jsem slyšel, mě říkali, že to bylo moc dobré. To je možná, já už jsem Taky, Ty jsi si objednal ty Botanické zahradnictví pana Holzbechera v Lelekovicích nelze vynechat. Kdykoliv jedeme na Moravu, vždycky se tady stavíme. Teď ještě, aby tam někdo byl, aby nás tam pustili. Tak, tady potom je ta prodejna, to už tady známe. Já nevím, no to je škoda. Majitel, pan Holzbecher. To je lumulatum, to je botanický druh, co kvete celý léto až do září. Nekvete spontánně, ale takový jednotlivýma kvítkama. Je hrozně cenný a hrozně krásný druh. Takhle vypadá dalospermové zákoutí. Když je to opravdu velké, rozrostlé. Něco tady měl a už to tady není. Ano, já jsem si to... Tady je tráva s úplně černým květem. Toho letos hodně. Prý byl příznivý rok. Dalospermy různých barev. Máte štěstí. Jinak... Má se nemohla, jo? Noclehy jsou zajištěny v ubytovně Mariša na kopečku nad Šitbořicemi. A jede se dolů na snídaní. Blanka opět poslední. Není poslední. Není poslední. Hele, ono bude ještě hezky nakonec. No to se bereš tu bundu. Když bude 35. Když bude 35. No to je nadeš, kdyby pršel, tak bude milé. To je pro strička příhodu, vy. Ale ten tady dneska s náma není. Ale ten je všude. Máme tu klíč, jo? Tak holky, lasta. Tak jedem. Šup. Jedem. Oni se mě dostal člověče, nechtěli stávat. Tak si jen dobře spalo, ne? Ahoj. Dobré ráno. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jak mě hezky lezete do kamery. Dobré ráno. Dobrý ráno. Tak, Honzíku, jsme tady. Ahoj. Ještě se posadit. Dobrý den. Dobrý den. Je to. Nazdar, je to. Dobré ráno, pane. Není to hotelového typu, pozor, je to kemp, jo? Už tam nebudu, že ne? Přesně tak. Dobrý den. Dobrý den.
Ale už nemám čaj. Jestli ještě někdo chce, tak je prázdný. Děkuji. To je taky tu Tak jsme na parkovišti v Lednici. Lednický zámek. Více než 6 století patřila Lednice Lichtensteinům. Jeho nynější podoba je z poloviny 19. století, kdy byla přestavěna na letní sídlo v duchu anglické gotiky. Podle úsudku knížete Aloise II. Lichtenštejnského byla totiž Vídeň nevhodná pro pořádání letních slavností, tak proto ta přestavba. Ještě docházejí, je nás To je šipka. ještě neviděla. Amaryllis, to je co? To je květ. A tyhle květy jsou krásné. Krásný list. Takhle to vypadá ve skleníku, když tam jsme my. A už jsme venku a jdeme si prohlédnout park. Tady pod terasou teď mají restauraci. Část je uvnitř, část je vystěhovaná ven. A tam už začíná rybník a tam půjdeme. Takhle kvete ta palma. Škarca. Pizza Omorika v celé své kráse. Vysoká, štíhlá, krásná. Takový bychom chtěli být holky, že jo? Tenkrát ta architektura velkorysá, vidíte, že počítali teda s tím průhledem, tak všechno tomu podřídili. Proto postavili tady na to. Tak průhled Od minaretu. No, už ten průhled je trochu zarostlejší. Tenkrát byl vidět. Místní dopravní prostředky. Nádherný dob, nádherný dob. Nevím, jak to bude vidět, tam se dějí nějaký ty bolavky šedý na těch pahýlech stromů. A tady všude se ozývá ptačí štěbetání a ty stromy jsou jich taky teda plný. No, tady jsou krásně vidět ty hnízda, jsou plný ptáků. Nádhera. No, tak tady je i čáp v tom velkém hnízdě. To tady někdo kouše, nebo co? Minaret stálky. V Alpách. Já vždycky chodil vzadu a když jsem přišel, tak byste řekli, tak jdeme a já šel furt. Jeskyňka. Akvadukt. No mám Děčíně Tak podzadku. prý je Tisovec. Měla i na chatě, Nebo ale dva to je Tisovce. nádhera. Je pěkná, no. Kombinace
Pojďte mi to, abyste si potom neříkali, že to. Pečený žebro. A tuhle pan Holub má pečený žebro, světe div se, z rýží. A bez hůlek. A bez hůlek. Tak, jsme na to zvědaví, jak to bude porcovat. A do sebe soukat. Mikulov je další plánovanou zastávkou, ještě vylepšenou místními napoleonskými slavnostmi z trhy. Odpočinek na Mikulovském zámku. Maruška tam má tu lidi. Vem. A jestli pořád? Bych doma nechtěl. Tak stánek s medovinou. Pan Holub nám poručil ochutnávku. A není to špatný, mandlová. Jsme v Syrovicích a tady navštívíme pana Hlavoně. Tak jsme to konečně našli. Ale ono to je napsané na elektroměru křídou 315. Viděla jsi to? Ne, neviděla. Nemají na domě číslo viditelný a tak jsme tady couvali sem tam, až jsme to konečně našli. A mají nádherný zvonek bílej. Aha. No, vidíte to. Honzo. Nejde. Takže pokračujeme prohlídce. Tady je další část skalky z jiného kamene zase. A je tady jezero, nebo jezírko. Tamhle voliéry. Nevím, co tam mají. Až udělám čelem vzad. Tak tady je takový skleníček. Kde jsou nějaké ty matečnice a nějaká sbírka. Kolítka. Roďáčky ještě kvetou. Tady je pohled z jiného úhlu na jezírko a jehličnany okolo. A naše banda. Prošli jsme domem, takovou kuchyňkou, a tady mají úplně novou partii, úplně novou zahradu, Čedičovou skálu s velkým novým jezerem. Tak to je pěkný, to je pěkný. Tady obrovský koryto dlouhatánský. No, pojďme se podívat blíž, tak to je paráda. To někdo udělal na zahradě, tak bych to bral. Tam různý vodopádky. Tak pěkně udělaný. Jirky, to je čerstvě osázený, to ještě mladoučký.
ale už je vidět, že to bude teda něco. Tak to je zezadu. Tak to je věc. Ten kámen sem dopravili od Brněnské přehrady. Teď jsem si přiblížila tady ten miniaturní Dianthus Bera. No, hezky udělaný posazení s krbem z nerezového plechu. Tady mají krásný výhled teda na tu novou partii zahrady. Tak už to všichni obcházejí, prohlížejí zezadu. Je to hezký teda kolem dokola. Tak ještě dodám jednu informaci, že tady je 60 tun kamenů. Jedno koryto a druhý koryto a ty budou takhle zase. Ta skalka se stavěla měsíc, ale celkově ta práce s těmi kameny a se vším rok a půl. Vysekujou pikle a úřadují se tady finance pro věci. Tak, jdu do sklepa. Takže se to pomalinku rozbaluje. Někdo sedí? Tady? Ne, na taž se nikdo nesedí. Nikdo nesedí. Ale máte tam dvě. Já bych měl vejít. Jirko, nalej. Chceš červený? Červený. Díváte se, jak mám sklinku, že? Já lezu někam, to tam zavřu. To je moja. Duší buzlí. Tady byli Čapkový, pak Jelinkový a teď jsou tady... Říkej, že nevíš, jak se jmenuje Švára. Ne, mladý, jak se jmenuje. Mladý, aha. Mladá. No přece Trapovi. Chceš ještě? A tak to musíš jít a poprosit. Prosím, tento. Jak se říká? Ještě kočičky, nemusíš furt chodit. Tak, a to přechází do skalky. Když chcete mít na střešní zahradu, musíme mít vápno, tak tady není vápno. No jasně no, tak předěť se čas... hnusnej. No předěť, ono je výborný. Voda musí být v každé zahrádce.